opět tady máme tvora, kterého většina z vás zná už od útlého dětství. Přeci jen příběhů, kde se objevují kouzelní koně s rohem, je nespočet. Najdeme je v pohádkách, legendách a právě i fantasy příbězích. Není tedy divu, že i svět čar a kouzel nabízí tyto majestátné tvory. Právě o jejich stvárnění v příběhu Harryho Pottera se budeme bavit v dnešním díle Obludného obludária. No, že já jsem si vybral takový název pro tuto sérii. Vždy, když přijde na řadu nějaký krásný či milý tvor, cítím se špatně. Ale k věci. Přestože klasifikace jednorožců je podle ministerstva kouzel 4X, neznamená to tu stejnou věc jako obvykle. Běžně totiž do této kategorie spadají nebezpeční tvorové, se kterými si jen tak nikdo neporadí. Vždyť má toto označení zároveň reprezentovat druhý nejvyšší stupeň nebezpečnosti. V tomto případě, stejně jako třeba u klasifikace Fénixe, spíše říká to, že by se s nimi mělo jednat s patřičným respektem. Současně by nám to mělo říci, že se jednorožec lidí spíše straní a chytit ho, případně ochočit, je složité. Je pravděpodobné, že se tento tvor přiblíží spíše k čarodějce než ke kouzelníkovi. Proč tomu tak je, ale netušíme. Víme ale, že nejsou vůbec agresivní a jelikož jde o bíložravce, přirozeně neútočí na žádné další obyvatele lesů, které obývají po celé Evropě. Jednorožci jsou známí především jako majestátná sněhově bílá zvířata, velmi podobná koním. Jejich čistá bílá barva byla popsána tak, že i sníh v porovnání s ní vypadal šedý. Rozlišuje je také roh na jejich čele a rychlost, kterou jednorožci dokáží vyvinout. Takovou totiž nezvládají ani opravdu trénovaní dostihoví koně. Mláďata se rodí zlatá a bez rohu. Srst jim zbyla až asi po 2 letech a dokonale bílí budou až asi okolo 7. roku života. Roh potom dorůstá okolo 4. narozenin. Setkání s jednorožcem není velmi pravděpodobné. Od přírody jsou, jak jsem říkal, velmi plaší a ke kouzelníkům se často nepřibližují. Přeci jen ale větší šance chytit mládě, ty jsou totiž o něco důvěřivější než dospělí jedinci. Určitě vás ale zajímá jejich kouzelná moc. Tu reprezentuje hned několik věcí. Jejich roh i žině jsou hojně využívány kouzelníky. Obě tyto věci jsou i velmi cenné. A o tom se hned při své první návštěvě Příčné ulice Harry přesvědčil. V lékárně se roh jednorožce prodával za celých 21 galeonů za kus. Roh slouží primárně jako přísada do lektvaru, kam se zřejmě asi strouhá či nějakým způsobem drolí. Runa značící číslo 1 pak vypadá stejně jako roh jednorožce, to jenom tak, kdybyste se rozhodli studovat tento obor. Co se týče žíní, ta má podobné využití stejně jako roh, také bývá součástí několika lektvarů. Tu ovšem můžeme zužitkovat ještě několika dalšími způsoby. Pan Ollivander ji využil jako magickou substanci, tedy jádro pro hůlky. A dost pravděpodobně ji tedy využívají i jiní výrobci. Takové hůlky by pak měly být nejstabilnější. Jejich majitelé se těžko dají na stranu černé magie, zároveň je hůlka k ním absolutně loajální, takže těžko přijímá nového majitele. Ovšem zase pravděpodobně nedosáhnou takové síly, jako hůlky z blánu z dračího srdce či fénixovým perem. Žíni jako takové mají ale ještě jednu zajímavou vlastnost. Obrovskou pevnost. Takže se mohou používat do různých tkanin. Hagrid je potom třeba využíval na utahování obvazu, což překvapilo profesora Křiklana. Ten se přímo podivoval, že tak cenou věc má Hagrid u sebe v hájovně v tak hojném počtu. Ten ale opáčil, že je často nachází v lese, jelikož si je jednorožci vytrhnou z ocasu při pohybu okolo trnitých keřů. Žíně tak nedosahují až tak závratné ceny jako roh, ten totiž pravděpodobně získáte jedině po uhynutí zvířete, i tak ale má hodnotu 10 galeonů. Já bych ale řekl, že určitě existuje několik stát, která jsou chována přímo pod kontrolou kouzelníků právě kvůli získávání těchto strategických surovin. Ještě bychom si mohli říct, jak to měl Harry s jednorožci, protože sám se s nimi setkal už v prvním ročníku v Bradavicích. Konkrétně to bylo při školním trestu, kdy se s Hagridem vypravili do lesa najít zraněného jednorožce. Živé toto zvíře ale tehdy nezahlédl. Objevil mrtvé tělo, ze kterého právě vysával krev pro svého pána profesor Quirrell. Ten už měl na svědomí jednoho jednorožce předtím a teď si přišel pro nášup, aby pomohl svému pánovi nabrat síly. Ovšem jeho samotného to ničilo. Krev jednorožce udrží sice při životě každého, i když je na pokraji smrti, ale stihne ho krutý trest. Každý takový člověk má být stížen životem na půl a v zatracení. Má to být trest za usmrcení tak nádherného, bezbraného a čistého tvora. Pro pána zla ovšem nic takového žádnou hrozbu nebo překážku nepředstavovalo. Další a řekl bych o hodně příjemnější setkání s jednorožcem si Harry užil ve 4. ročníku, protože právě jedna ze školních hodin péče o kouzelné tvory se zabývala právě jimi.
Harryho třídě je představila Hagrida zastupující profesorka Červotočková. První k němu pustila děvčata, jelikož jak víme a jak sama zmínila, mají raději ženskou ruku. A především dívky si tady tuto hodinu náramně užily. Proto si tak toužebně přáli, aby ve výuce pokračovali s profesorkou, ovšem Hagrid je nakonec příjemně překvapil. Na další hodinu dovedl hned dvě zlatá hříbata a ukázalo se, že o nich ví úplně stejně, ne-li víc, jako jeho kolegyně. A to bylo dobře. Znalosti z těchto hodin o jednorožcích Harry mu hned za rok přišly vhod. Zkouška NKU z péče o kouzelné tvory mimo jiné totiž obsahovala otázku, ve které měli studenti vybrat ze seznamu surovin, které by mohli dát nemocnému jednorožci. A jestli si to dobře pamatuju, tak Harry tehdy nedostal vůbec špatnou známku, i když ho tento předmět nijak zvlášť nebavil. Pevně doufám, že se vám dnešní video líbilo a byl bych velmi rád, kdyby se v něm objevila nějaká informace, kterou jste třeba neznali. Pokud ano, tak mi můžete napsat do komentářů, co to bylo, a pokud třeba vy víte něco, co zase uniklo mně, můžete to také určitě někam napsat. Také by mě moc potěšilo, kdybyste tomuto videu dali like a odběr, to mi asi nejlíp ukáže, jak moc vás tohle video bavilo. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Obludného obludária, nebo nějakého jiného pořadu, který vychází pravidelně, nebo spíše nepravidelně na tomto kanále. We'll be right back.